Ahoj všichni, vítejte u nového videa a je to další video v tomto novém roce. Já doufám, že se máte zatím skvěle, že se vám v novém roce vede nejlíp, jak to jen jde, protože u mě to tak je a to díky vám. Nicméně jsem vám psala na Instagram nebo vlastně i na Facebook, co byste chtěli za videa a úplně nejvíc jste tam psali večerní rutinu a nebo ranní, tak já už jsem ranní dělala, tak jsem si řekla, že bych mohla udělat tu večerní. Nicméně jsem si říkala, že bych to mohla udělat trochu jiným způsobem, takovým svým způsobem, a to představu versus realitou, aby vás to bavilo, aby to byla taková sketch. A zároveň jsem vám ukázala, jak to u mě doopravdy chodí. Takže já doufám, že se pobavíte a jdeme na to. Domů přicházím okolo 16:00 večer. První, co udělám, je, že si uklidím. A vyndám nepotřebné věci z tašky. Hned potom se jdu převlíct do domácího oblečení. Člověk se pak cítí po celém dnu pohodlněji. No a prosím tě, co bude k večeři? No, když už máš na stole. Jo, tak super, tak já si vezmu příbor. Po jídle se musím natáhnout a o toho se vždy nějaký ten čas učím. Práce je také důležitá, takže editování videí nesmí na programu chybět. Věci na další den si připravuji večer. Outfit, doplňky, boty a kosmetiku. Pak už mě čeká zasloužený relax v podobě horké vany s pěnou, trochu romantiky. Zuby si čistím na čas, abych je měla správně čisté a bílé. Měly by to být 2 minuty. V posteli si už jen nastavím budíka a jdu spát okolo 9:00, abych byla svěží na další den. A teď vážně. Domů přicházím okolo 7:00 večer. Většinou už docela bez nálady, protože škola mě dost vyčerpá. Pak lovím půlhodinný klíče v kabelce a už se nemůžu dočkat, až budu doma. Musím rozdýchat tu cestu, takže jsem nějaký čas na mobilu. Máme, prosím tě, bude už jídlo. Máš tam byly rohlíky od včera, tak si dej. Jsem líná si vařit, takže rohlík je správná volba. Takže já se do teďka učit, mám toho tady asi úplně miliardu a vůbec nevím, jak to stihnu, takže mi držte palce. Pak mám takovou tendenci se jít učit, ale tak nějak to nikdy nevyjde. To je jedno, já to stihnu zítra ráno ve škole. Chvíli pracuji a edituji videa, ale YouTube mě vždy stáhne na svou stranu. Věci si připravuji ráno, takže teď jen to nejdůležitější. Ježiš, to je dobrý. To se vezmu ještě zítra. Pak už jen zalezu do sprchy a dostanu první dávku šoku. Nebyla bych to já, aby bylo vše bez problému. No a úplně nejhorší je ta konečná zima. Nevím, jak vy, ale taky tak nesnášíte odličování? Nechápu, jak se to stane, ale v tuhle chvíli přijde plán B. No co, jednou se to přece nezblázní, ne? V posteli si nařídím 1000 budíků, abych druhý den vstala. A pak samozřejmě zjistím, že mám knoflíky u hlavy a tak prostě spát nemůžu. Přijde
Přijde mi, že se ve mně skrývá nějaký noční tvor a já zkrátka nemůžu usnout. Nakonec to vzdám a jdu si tak nějak pro snídani. Tohle je vše z dnešního videa, já doufám, že večerní rutinu máte spíš jako tu představu, ale určitě mi napište do komentářů, jaká je vaše večerní rutina a v čem jste se viděli. Nezapomeňte dát palec nahoru, pokud se vám video líbilo, a odběr, na to nezapomeňte, pokud ho ještě nemáte. No a my už se uvidíme u dalšího videa, mějte se krásně.